Přátelé, Mudrunner je zpátky a já mám, co mám? No ono to není, takhle vidět, já jsem si dal totiž kameru z pohledu řidiče a já mám traktůrek. Já traktůrek nemám. Ty kráso, drifting. Převrátil, kámo. Cože, především, aby se nám převrátil. To je vysoký těžiště, že jo? Hele, ale někdo nám dával, někdo psal do komentářů k tomu minulému dílu, jak jsme hráli s těma Chevroletama, mimochodem stále ho tady máme, oba dva, jsme se ho sem dali, takže že ty auta jsou jako relativně rychlí, že bychom s nima někdy mohli jako jen tak mimo ten speciál třeba dát závody, to by mohlo být dobrý, ne? Jako, že bychom si prostě řekli fajn, hele, třeba, že bychom měli objevenou mapu nebo něco takového a řekli bychom si fajn, tak teď se musí dostat odsaď sem a kdo tam prostě bude první a jakkoliv se tam dostane, tak by to by možná stálo za to, jo. Proč ne? Fajn. No, každopádně, máme teda oba ty Chevrolety z minula. Mhm, jasně. Dobrý, ty Napko. Ano. Já mám teda ještě jednoho Chevroleta, Chevrolet Blazer. Aha, vypadá hodně jako ten Fordík minule, že jo, ten pickup. Ano. A mám tady jednoho pořádného traka. Jo, já mám taky jednoho pořádného traka, až jako... Teď mám jako zapřeženou tu boudu, no. Nevím, jestli jako k něčemu. Jo, boudu ber, tam určitě bude spousty věcí třeba na opravování, podle mě. Minimálně tam bude obývák nějaký. Jo, obývák tam určitě bude, no. Ten se vždycky hodí. A já mám tuhle obrovskou krávu tady, co vidíte teďko vedle mě, takže tohle je moje hlavní auto, ale já jsem si to nejdřív chtěl zkusit. Já nemůžu ještě jako... S kým? Něco zapojit. Traktorem. Jo, klidně si tam... instalovat, jasně. Ať je to pořád těžký. No jasně, ať je to pořádně. Tak, jinak, dnešní náš cíl, můžeme se společně kouknout na mapu, Lukáši, aby jsme si to nějak prošli, ten náš dnešní cíl vlastně nějak neříkali, co budeme dělat. Já bych co první, teďko jsme v nějaký oblasti zastavený, je to tak? Jsou tady baráky. Je to nějaký jako hodně odkrytý teda ta mapa. Jo, je hodně odkrytá, to je super. A vlastně tadyhle jsou k objevení nějaký nový auta, takže rovnou bych odemknul všechny ty auta, které tadyhle jsou. Máš je tady taky? Já tady mám tři. Ty Cčka dvě a do Ačko. Jo, přesně tak, super. Tak to máme tak. Stejný, to je bezvadný. Hele, a mně se, teda jako dost se mi líbí, tamhle to scavenge na Medium Locks, který je na tom ostrůvku mimochodem. Jo. Vidíš to tam? Scavenge vidím třikrát. No. To tam to asi bude docela hustý. No a tak potom... Tak on to už je půjde projet, že jo, minimálně, když jo, tam mělo by to jet projet, no, ale asi ne s tím mým traktorem. Se trošku bojím. A to se bude vysoko sedět, tak... Uvidíme, můžem to vyzkoušet, zdali tam vůbec dojedu, nicméně je to po cestě, tak by to teoreticky mohlo jít. No a potom bych se určitě vydal na ty watchpointy, které tady máme zakrytý, že jo, není jich mnoho, takže bychom to mohli je dneska dát. Dole, takže... A zase aspoň bychom mohli zdolat tu mapu minimálně tak, že ji objevíme. Má otázka teda je, čím chceš začít? Chceš nejdřív začít prozkoumávat watchpointy nebo na ten ostrůvek a nějak to tam zkusit? Já bych jel na ostrůvek, ať se potom můžeme vrátit a pak je skoro dolů. Jo, jediný co asi... teda, tak na tom ostrově pravděpodobně by měly být klády, já pevně doufám, že ano, ale my nemáme teda podle mě nic, čím bychom je mohli naložit, ne? Nebo můžeš si tam dát naklady? Já už jsem mimo mapu, podívám se, co tady mám k dispu. Garage parts, lock carriage, počkej, já si jo, lock carriage, super. Já totiž nevím, jestli... to je všechno na auto... Lock carriage na auto... Hele já... Jo, ale něco je i za auto, možná, že... No jasně. Lock card je taky na to, ne? Jo, lock card to já... určitě. Hele já oddělám tenhle ten... Tu boudu, co tady mám. Odjeli boudu. To je tohle. Aha, jasně. Asi odjedu kousek, protože potřebuju na to vidět dobře. Mm-hmm. Malinko. Hele, co mám radši brát? Mám brát radši to? Počkej. Chvíle. Jo, takže tohle já odinstaluju. Já už jsem mimo tu. A nainstaluju tohle z to. Tak, hele, okej, okay. Já jsem si taky trošku ten traktor... Takový vozej, kamerambory. Já mám nějakou přídavnou nádrž vepředu, což je teda jako dost vtipný, jo, jen tak mimochodem, když se na to podíváš, jo. Počkej, nádrž? Vepředu.
Já, kdyby tam měl chladič. Jo, no. A vezu něco na opravování a nějaký benzin, jo? Hele. Něco vem, já jsem řekl, co tady teda... OK, zkusí tam dát na něco na ty klády a já zatím pojedu odemknout ty auta, které tady jsou. Hele, počkej, ale tadyhle jednosti, ty zamčený auta, ty Cčka, tak ty tam mají obrovský naklady. Luka. Je, Filip, jsem sem, počkej, to potřebuju. Uninstall, jasně, to ty nechci. Lukáši, ty zamčený ano. Auta, které tady jsou, a už já je mám asi odemčený, jo, tak ty mají obrovský naklady. Já si dám tady asi, jo? Tohle je veliký naklady. Bezvedný. No ono vypadá, že oni nebudou tak terénní, teda ty auta, které tady jsou. Jo, ono to nejde přidat. Jak to, že to nejde přidat? Nevím. A nemusíš něco oddělat, abys to mohl přidat? Možná co cisternu, což se mi teda úplně nechce asi. No tak to bude, ta cisterna určitě, že jo? Garage? Jo, vlastně, potřebuji přidat tohle, chápu. Kámo, já jsem našel teda auto. Já ti něco ukážu, já tam za tebou s něčím dojedu, já tady zaparkuju ten motor. Tak jo. Tak cisternu nemám, mám teda jak na autě na káry, tak za sebou. Jo, super. Já jsem přidala boboje. Já ti něco, hele. Jenom chvilku počkej, nebo klidně jako věď, jo, a já jsem tady našel taký vtipný auto. Tak to je super, já tam už jedu. Vtipný auto, jo, to bude pěkný. Ty krása, jsem to dlouhej, teda. Já jsem taky dlouhej, Lukáši. Všichni jsme dlouhý. Všichni jsme dlouhý, hold prostě, jsme dlouhá rodina. Tak, já tady teda... Žigul, vole. Drifta. No, co se to znamená, že nekam s tím dojedeš? Já s tím nepojedu, já jsem ten traktor, že jo? Ale je to sranda teda. Tady za parku. Ale a teda... Jedem teda první pro ty klády, když už teda máš teďko všechno. Jo, já teda se potřebuji s tím traktůrkem tady nějak otočit. Tak. Ten dlouhý jako týden. Před výplatou ještě minimálně. Týden před výplatou, jo. Zvládne to. Já myslím, že mnoho lidí to tady nezná, Lukáši. To jsou nějaký jak Tatry, to vypadá trochu. Jo, to asi nebude zas tak terénní. Tak to máme to samý v podstatě, no, úplně to samý, stejnou nastavbu. Jo, super. Ty, ale počkej, jo, dobrý, no tak jo, v pohodě, okej. Okay. Doufám, že nemáš něco, co ve výsledku vlastně je na nějaký jiný typ klád, no ale snad ne. No minimálně ty malý bych měl rád za sebe, doufám. Jo, tak super, no. A tady jsou, tady nejsou malý, tady jsou medium locks, Lukáši. A já mám na dlouhý a... teď si myslím, na co byly tady ty na to na autě. Zjistím to teďka, nezjistím asi. Nezjistíš? V tom advanced třeba? Ne, to bych musel jít zpátky do toho asi. Aha. Je. Co je? Já jsem si to naložil na sebe. Ty to nevidíš? No něco, tak já jsem daleko, že jo. Počkej. Koukej. Jo, vidím. Jo. Tak já teďka se musím rozjet, abych to natáhl zpátky. Počkej, tak se nerozjížej do mě, ty trotle. Je, sorry. Co to děláš? Já jsem koukal za sebe, já myslím si tam na... No takovýhle miluju, který koukají za sebe teda. Je fakt bezvadný. Okay, já teda jak to jako... Natáhnu zpátky. Takže budem doufat, že... budem doufat. Jo, tak jo. Ty vidíš moje puntíky? Nebo nevidíš moje puntíky? Počkej, mapa, nevidím. Nevidíš, jo? Teď vidím jeden. Vidíš jeden, aha, já jich tam mám mnoho. No dobrý, tak já pojedu první, jo teda. Jo, jasně. Aspoň do mě třeba nebudeš bourat. Určitě. Tak, předjíždím, jo? Předjíždej. Je, slope, dobrý. Sákry, škruciš. Jinak, nezmínili jsme, že je to speciál, ale to už asi všichni je víte. My tohle jinak nenahráváme, než jako speciál, takže prostě... Už jsem to rozložil.
Aspoň, jo, super. Ty kráso. Aspoň 45 minut, přátelé, a snad to bude 45 minut srandy, napětí, emocí, rozlitýho benzínu, nafty a olejů. A plno nervů. Prostě takový ty radovánky. Hele, jako já jsem si myslel, že tuhle mapu jsme jednoznačně hráli, ale mě to vůbec nic neříká teda. Jako kdyby to neříkalo nic tobě. Ale ten ostrov, víš, jako ten ostrov. No, no, kdyby to neříkalo nic tobě, tak jako pochopím, ale mě to vůbec nic neříká, tyjo. Jak to tam driftí. No ono to totiž jde dost jako do smyku, ten traktor, víš, jako to není jako, že bych tady byl nějaký jako profesionál, který jako... Ale já si to naložím na sebe asi, protože... Vrm. Ty vogo. A je tu tak mlžno, co, u té vody? Ono je totiž jako ještě s tím dlouhým tím. Nic moc. Luko je, a jeho jectování. Nebo jectění. Nikdo neví, jak se to skloňuje. Jectví. Jectví jako dětství. To jectví jako dětství, takže měkký. Jo, no jasně. Chápeš. To jectví, určitě. Ty to samé nedojde, že to jde, tak asi naložit na sebe to. A tam už se padá hlavou dolů. Jo, jo, jo. Hele, jsi hrozně blízko, Lukáši. Já ne. Já si dávám pozor. Určitě. Pak si mají být lehký podrcánek. No já jsem hlavně zvědavý, co udělá můj traktor, až s ním zajedu, nebo budu chtít zajet do té vody, víš, podle mě. Podle mě to úplně fungovat jako nebude. Ale tamhle ten ostrov. Co to bude, to bude mělký. Cože? To bude určitě mělký, já tomu věřím. Myslíš? Mm. A nebo třeba se tam bude... Tyjo, nevím. A nebo třeba se tam ten most bude muset... Jo, tam není žádný most. Bude muset... Ale když tam vede cesta. Opravit. Vede tam cesta přímo na ostrůvek, já si myslím, že... To bude v pohodě. Hele, já si tak říkám, abychom neriskovali nic. Jo. Pošlem tam Luka. Přesně, pošlem tam Luka. A já se za tebe chytnu s navijákem. No dobře, no. Jo, protože já bych tady jako uvíz, to je prostě jasný úplně podle mě. Si tady udělám jako jednu momentku. A jsi si jistý, že když se mě chytneš navijákem, já tě protáhnu to určitě neutopím třeba někde? To ale tomu... já to nejdřív okoštuju. Ne, nekoštuj nic, Lukáši, to je dobrý. Jaká je hloubka? Jaká je teplota vody, jo? No. Lukáši. Ale asi takhle to je hluboký. Takhle no, to je v pohodě. Možná trošku přitopím, no. Tak, ok, já se chytnu, jo, za tebe. Tak já jdu trošku blíž, je, pardon. Sorry, já souvnu. Jo, ty souvneš, dobře, tak to seš hodnej. Dobrý. Tak, ok. Pohoda, a jedem, vole. Budem? A fičíme, jo. Počkej, ještě chvilinku jenom. Dobrý, a jedem. Dobrý, můžem. A to byl jako na mě hloubka akorát, já mám potopený nějaká... Kdy zemřel traktor. Tady. Nějaká hladina vody, dobrý, v pohodě. Hladina vody mi ničí to. Motor. Jedu co můžu. Jo. Ale to je v pohodě, ono to. Já to nafotím pro jistotu pro pojišťovnu zase. Tak kam to vezme, doprava? A doprava, tady vede cesta. Jo, cesta. Dobrý, hele. Je tady by to byl super takovýhle ostrůvek, tady roubenku prostě. Je, krása. To všechno to fotím. Mokrá kolesa. Z něčeho si ty náhledovky dělat musí, ale jenom 8 poškození. Pohoda, ne? Pohoda. Tak tyko zjistíme, že máš blbý věc na klády. Ne. Určitě ne, ale teď už se budu muset oddělat tady. Krát, kde se tady ty klády jako berou? A není to takový to, že se musíš naložit sám? To doufám, že ne. Já nemám čin naložit. A budem muset vystoupit, no, Luko, asi. Jo, tak to je přesně ono, no. Ale tady fakt, To je k ničemu. Tak jdem zpátky asi, přátelé. Na tohle nejsme jako vybavený. Ale, no. Load. Co to je? Asking for load pass. Co to je? Jo, nevím. Já jsem klikl na ty klády. Ty jsi mi nějak předal jako to? Nakládání, podle mě. Aha, jakože ty bys to mohl naložit. Jo, to ale nevím jak. To bych ti mohl, ale nemůžu. Kůrně. To zruším. No, dobrý, no. Tak jsme se podívali. Je to tady hezký na tom ostrově. Hele, já to tady vezmu přes...
Je tady chaloupka, fakt takhle mít, mít takhle ostrůvek pro sebe, pár stromů. Pár stromů. Že by si tak jen tak jako vždycky pokácel na večer. Tak, tak. Ale si to vám, ten ostrůvek je fakt jako malej. Je hodně malej, no. Ale na to bydlení, nebo tak víš, asi no. Žít si tady. Jako, nevím, no. Krása. Tak, hele. Já tě budu potřebovat zase, abys mě protáhl. Já, je mi to jasný. Protáhni mi, Lukáši, pořádně mi protáhni. Tak teď si to teda to, teď si to teda asi zamíříme na ty... na ty watchpointy, co? První jsem navijákos. Jo, hnedka to bude. Tak, počkej. Hnedka bětka. Tak jo. Tak jedem. Pálím. Mhm. Pal pálenku. Prosím po co největší mělčině, když tak jo, kdyby to šlo. No tak. Já to moc nevidím, takže. Jo. Pojde, Dangerous to psal teďka i mě, takže. Tady se utopíš tady. Je to. Je to tak, no, jako přiznejme si to. Jedu. Je dobrý. Tě ještě méně poškození, než předtím jsem dostal. Tahej. Tahaj, tahavična ne. Pohoda. Jsme venku. Přeji se mi, jestli se mám odpojit už, nebo? Asi to zvládnu. A nebo ne? Ale jo, jede to! To bude bordy, tak já tě nechám předjet. Tak jo, hele, a asi? Můžeme se jenom podívat zase spolu na mapu, prosím tě. Můžeme se podívat, to víš jo. Tak, hele. Jako my bychom to mohli teďko tadyhle na té křižovatce vzít doleva, že jo, ale tam ta cesta jako tak docela dost končí. Přes tu vodu a nikam, no. No, takže bych nic, asi... Nic, vzít zpátky asi, no. No, já bych to vzal prostě po té silnici zpátky normálně. Tak. Jo, já si tady naklikám ty pointíky, který ty asi nevidíš teda, ale... Nevidím, ale mi to jedno, a půjdu za tebou. Já tě budu jistit z dálky, jak se tak říká, jo, že? Bezvodný. Tak, OK. Až se Martě někde utopí nebo zabije. Tak jedem. Tak, až se Martě někde utopí, tak se jsme žigula. Takže Martě je v pohodě. To bylo jak vždycky. To bylo jak vždycky v tom, v Top Gearu. Když se ti vydělalo nějaký auto, tak vždycky tam zpovzdálí jel Brouk. Jako náhrada, s tím nikdo nechtěl jezdit. Jo, takhle. Byl to Brouk? Nebo to nebyl Brouk? Byl to myslím Brouk, nebo nějaký... Tyhle, nebo včela? Nebyl nekecal. Nějaký mis prostě to byl. To byl nějaký mis. Ty si říkám modlili, aby dojeli s tím autem. To je regámo, dobrý. Jak to se jo, super. Ale přímo lahodná jízda, Lukáši. Já se tady něčeho chytnu. Potřebuju tebe se chytat. Jo, fajn, dobrý, tak čau. Když jsem to dobrý. No, to je sice hezký, že říkáš tak čau, ale ty nevíš kam jedem, takže jako... Si naklikám ze stu a bojedu. Dobře. Ale moc krásný. A ztratil by ses v lesích někde. A tak začala záhada Blair Witch, tyjo. Zatím je tady jenom cesta. Není kam. Jo. Aby jste vysypal ty sudy, co si vezeš. Je to tak jako kroutí. Ne. Sudy s vodou. Ty jo, víš co je průser? Nebo průser, no. Za chvíli se začne stmívat. A pak to teprve je hardcore. Já mám světla, mi to nevadí. To já asi taky doufám, ale... Ale, jo, mám, ale jakože víš co. Malý. Není to ono. Malé lampičky. Ale teda pěkně hnusně. V tom minulém levelu bylo hezčeji. Já se tak těším na ten SnowRunner. Vychází na konci dubna. Takže přátelé, my okamžitě kupujeme. Protože jestli se bude množit ve sněhu. Přesně tak, jestli je jedna hra, na kterou já se prostě letos těším, tak je to SnowRunner. To fakt, to musí být prostě hrozně dobrý. Tak doufám. Už jenom jaké dobrý tobahno tady. Jo. No. Ono to jakoby podle toho traileru, posledního to vypadá, že to bude ve velkém otevřeném světě, kde budou se plnit nějaký mise a budou tam jak nížiny s nějakým bahínkem a tak i ty vrcholky, kde bude sníh, takže to bude
snad se to povede, snad si neukousli tvůrci moc příliš velký sousto a dotáhnou to nějak úspěšně do konce, protože já se na to těším extrémně. Já tež. Jak ten traktor má takový ty hodně zubatý kola, tak se mi tam vždycky nalepí nějaký kus bahna. A normálně prostě s tím kusem bahna vyjedu na tu silnici a ten traktor jak potom jede, tak skáče, než mu to opadá, tyjo. To je prostě tak super. Jako poskakuješ tak nějak, ale ono to každý může být trošku jinak. No jasně, jo. Tak teď jsem poskakoval, protože tam byla silnice taková to. Já ale se tak jako ladně pohupuju. To je prostě bezvadný. I po těch ladně, letech ta hra ladně, fakt ladně jako... plavu. Jo. Až je jako trošku úplná taková zprostěrna, že jsme to vlastně na Kulichovi, že jsme... Tohle je čtvrtý video za celou dobu na Kulichovi, to je prostě hrozný, jako jo. Z téhle hry. A přitom shlédnutí od vás diváků suprový, jako v tenhle moment, kdy je tam ten předchozí díl, dá se říct pár dní, tak už má skoro 20 000 shlédnutí, to je prostě krása. Jo, takže super. Já tady tak pádím. Jo, no, já to taky pádím. Zase odpojil vozejk, aby to bylo takový zábavnější pro mě. Jo, začíná se smívat, no. Ještě víc mlžno tady je. Silnice je tu teda jako lepší než v Česku, podle mě. A to očividně tady nikdo dlouho nežije. Takže to je trošku smutné. Tak třeba, hele, ale třeba letos se postaví víc než 4 km dálnic. Třeba to letos bude lepší, Lukáši. Letos bude pravý, hele, nějaký poslední prej. Jo. Letos bude 5 km dálnic. Když lodí 4, letos dáme 5. Jo. Tak. A všichni se tam poplácají po ramenu na konci roku, že jo. 2025 km dálnic. To je dobrý. No jo. Tak jo. Počkej. Tak, OK. Fajn. Brzda. Já bych si to teďko nějak zamířil k tomu watchpointu. K tomu, který je vlastně napravo od nás teďko. Napravo, jo. Watchpoint. Nějakých 260 metrů přibližně. A scavengeáky. Aha. Tak zajedem k tomu watchpointu. Zajedem tam. Dej si tam když tak tu tečičku. Protože tě požádám, aby si jel první. Ajaj. Jo, abych se já když tak potom za tebou mohl to. Nebo já se asi... Jako tady rovnou nahoru, jo? No, tak jako, víš co, ta silnice vede potom úplně někam jinam. Počkej, ta silnice... já pobědu, já to vemu asi tady trochu přes ty stromky, když uhneš. Jo, uhnu hnedka, protože ta silnice vede vedle podle mě k té benzínce. Tady přes tu skálu bych jako jest úplně nechtěl. Mhm. Wow. To naklání to jak blázen, ještě jak je to vysoký. No, ale nic se nenaklání tak jako v minulém díle ty... No, já jsem dojel, jo, Luko, jen tak mimochodem. Aha, dobře. Tak... Víme, proč je první, dobrý, dobrý. Tak jedem. Dobrý. Mhm. Tak, super. Spolehni se na Luka. Asi rozsvítím. Spolehám se, jo, rozsvítit. O, no to je záře, tyjo, najednou. Záře má. Já stůňu. Koronavir mě pohlcuje. Koronavir mě pohlcuje. Nádhera, přátelé. To je tak krásná hra tohle. Těšíme se na to. A ten koronavír. Kauajs. To je nějaký nový tornádo, koronavír. Jo. To dostáčí piva. Aha. Co je? Jsi se napil? A ty jsi tam se mnou začal moc tak hopsat jako. Sorry, tak já tě... Dobrý, pojď, hele, už vidím vlajku. Jestli ti ho nelíbí, tak se odpoj. Je, sype se mi vozejk, vogo. Počkej, ne, tady tolik za mě, opatrně se mnou. Tak opatrně. Se odpoj. Já po ně zájdu a... Dobrý. Ne, tak já potřebuji být na místě činu, že? Já potřebuji tam... Já u něj taky nikdy nebyl v minulém díle. A tak ty nejsiš na kameře, že jo? Já potřebuji to, já se tam prostě potřebuji dostat, i kdybych neměl kolo. Ty vole, to dává zabrat. Jo? S tebou, tak jo. Ty mi to... Já! No. Mě to taky s tebou dává zabrat. Plnej doleva. Počkej.
Mám se odpojit? Ne. Mě budeš táhnout pánem jenom takhle ležícího, vole. Okay. No. Spíš by to jako chtělo ze strany mě chytnout, a ne ze předu, Lukáši, tak mě asi nestrovnáš. Tak já tě odpojím. Já jsem se odpojil. A počkej, jo, já nemůžu vlastně, jasně, chápu. Neboj, neboj. Ježiš, se bojíš. Jako máš docela velkou prdel, jo? Jo. Tak. Už si to jde? Jo, cože? Ne, mě se nejde chytat. Já se nemůžu chytat, když mám vyplej motor. Ty mě musíš chytnout. Stoj, kam jdeš, stoj! Hej, ruční brzda. Ty mě musíš chytnout, Lukáši. Asi možná nebejt tak blízko, prosím tě. Lukáši, jsi hrozně blízko. Já jsem nechtěl být tak blízko, když ono se mi to sklouzalo, když jsem zatáhl ručku. Jo. Dobrý, takhle tak, dobrý. Dobrý. Na jaký kraj mě chytnou? Počkej, já se chci podívat na tebe, protože já tě úplně jako za sebou tolik nevidím. Tak, takhle. Podobneme to takhle, aha, vidíme. Jo, OK. A tahej, jenom tahej. Jo. Aha. A, super. Dobrý. Startu. Tak, OK. A já si, počkej, já se chytnu za tebe předkem, jo, zase. Chytni se. Tak. Popojď ještě kousek. Dopředu? Jo. Abych nebyl tak blízko u tebe. Tak. Aha. Tak. Já si nastartuju pořádně a můžem. Opatrně, pomalu. Já jedu, co můžu. No právě, že... Ono se jeho zajde, to bude podle jich. Já jsem tady do stromu popadaných a teďka třeba momentálně jako stojím, takže... Tak já tě možná zatěžu, tak já se zkusím s těm... Já se tady kosit souhnu, tady byla nějaká kláda. To tady takhle trošku mimo. Jo, dobrý. No... Wow. No, úplně ne. Tak počkej, tak pojď, já jsem se odpojil. Jo, tak teď je to lepší. Ale já se vytáhnu asi sám tím navijákem. To zvládnu. Možná. Možná, že ne. Ty klády teda jsou hrozný. Tady. Ale stačí kousek, já tě čaplu. Já teďka vidím to, ten okruh, kde to, tak stačí nějak jako metr třeba. Jo, metr dolů jsem zajel teďko. Pustil ten naviják, ty vole. A bylo. Ale počkej, já kdyby zkusil odpojit ten přívěs, chytej se za něj, nebo ne, asi na co? Ne, dobrý, v pohodě, hele, v pohodě, já se porodím. Už tě můžu chytout, už tě držím. Aha. Jo, ty jsi dal tahanec teda. Tak fajn, OK, tak počkej, stůj, musím se rozhodnout, co dál, já mám jednu takovou obavu, Lukáši. Ano. Když se koukneme na mapu, tak tohle je očividně mapa, kde si jenom ty klady nabírají sami asi. To já nevím, člověče. Vypadá to tak, no, to je jedno. Prostě stejně ty watchpointy ty dva dáme určitě, že jo, a pak uvidíme, co dál. Tak se napojíme na tu cestu? Napojíme se na tu cestu a tam dojedeme k tomu watchpointu a pravděpodobně k té pumpě. Jo. Tak jo. No, tik. Chceš si odpojit nebo? Jakože bych si tady dal to, jo, nějaký taký rally dolů. Jo, vole. Tak počkej, já to zkusím, schválně. Něco chtěl povolovat, bude. Jo. Wow, kamaráde. To je tak zhurta. A my jedeme tudy, ty vole, proč jedeme lesem? No tak na tu cestu. No to jo, ale tak proč lesem? No tak, vidíš tady další cestu? No. Asi tady tam, doleva, myslíš? Tam, kudy jsme přijeli, to bylo tady, ne? Takhle doleva jako víc. Jo, no dobře, jo. Tady pokácím smrček. No, tadyhle jsme jako ty koupé v nejhlubším lese, který tady je, a já se teda asi musím chytnout. Počkej! Dobrý. Jedem. Jdem? Jo. Přes ty stromy tě protáhnu. Jo, protáhneš. Je to taky teďka táhne trošku doprava. Dobrý. No. Strom asi padl. Aha.
Hele, to už je cesta? Jo. Tak super. Jako nic, co? Je! Jako nic. No, tyhle, co mám s tebou, kam bych teďka táhnul, ale já bych tě nezničil ještě. Ej, vole. Hele, jo. Třeba ti nějaký strop pomůže. Třeba jo, no. Třeba ne. Třeba ne, no. Třeba mě dostane ještě víc na střechu, že jo? Tak počkej. To bude chtít zase ze strany, Lukáši. No jo. Hele, ale když jenom ke mně zacouváš a chytneš mě navijákem, tak nemusíš ani jezdit, stačí, když prostě jenom budeš přitávat tím navijákem, víš co, tím Fkem. Lukáši. Já vím, ale ono... To není přesně to, co jsem myslel. Stačilo, kdyby si ke mně zajel jenom kolmo ke mně. Ale... No to jo, já jsem potřeboval nějak chcel najezt, že jo? Jo. A jedno, to nějak půjde. Dobrý. Asi blbý místo. Asi. Tak. Asi jo, no. Ale přitom já jsem tě vzal někdo nahoře. Počkej, dělám to ještě jinak. A teď se mi tady motáš. A nebo tak do mě naráž tadyhle, teď jsem na silnici, jenom mě zkus otočit. Jakože do mě narazíš. Já jsem tady trochu šprajcla teďka. Oh, no dohaj zlána. Dohaj zlána. Tak počkej. Jeho ručka, aha, tak to je ono. Aha, jo, tadle. Ona se to vždycky sama zabrzdí. Tadle ženská. Bychom si někdy mohli zkusit dát ten hardcore mod, ne? Tohle je taky moc jako pro propadavky. Kam to jedeš? Kam to jedeš? Já si radím. A proč jedeš? Co? A ty mě chceš do mě narazit, nebo tím? Ne. Jo, takhle, ty to chceš udělat jako takhle, jo. Dobře. Já se na to hlavně posvítím, aby na to neviděl. Jo. Já si na to posvítím. Škoda, že to nevidím, no, že svítíš ty třeba. Čím je to troubení? Jo, tím. Ale vidím troubení tvoje. Jo. Se rozprašuješ to. Oni to jako bere za spodek, jako no, oni tam jsou dvě sice. Vidíme. No. Jo, dobrý. Dobrý, stačí. Dobrý, jsem tě postavil na šmak. A jedem. Počkej, já se opravím. Je ty drandí míre. Tak. Jako novej. Jo. Já jsem taky, já mám 10 poškození jenom. Chceš opravit? Ne, pojď. Já tě opravím, když už jsme tady. Pink. Když už to vezu, ať je to aspoň k něčemu, ne? Mám jenom 80 litrů paliva. Čekej, natankuju. Jo, nenatankuju. Tam dojedem k tomu fuelu, v pohodě. Nenatankuju, protože to nemám natankovaný a mám to prázdný. Aha. Tak jo. Sorry, kámo, že jsem tě natěšil. Natěšil. Teď se budu tady matlat. A můžu se k tebe připojit? Jo, můžeš, ale nezaručuju. Hej, tak počkej, tak nesmíš ujíždět. Aha, já jsem to potvrdil, ale... Tak. Tak jedem, wuuu! To je zručo. To ven. Tak jo, to bude zátěžitě. Tak, to je fičák, panečku. Dlouhá za zadkem. Počkej, tady je to cesta. No. Je to nějak jako končí. A je to ta cesta opravdu? To nebyla, teď to byla silnice. No byla, ale ta... Jo, to je ta jiná blbá cesta, no. Počkej, já cesta, jo, ne, tady doprava, aha. Já jsem ti věřil a nekouk jsem se na mapu, když jsem se tě ptal, to je ta cesta, ty jo. No tak, protože jsem viděl, že to tady vede, ale... No, tak to je jedno, tak můžem to zkusit projet k tomu watchpointu? Ne, tady, pojď. A co se vyřešíme tadyhle, když vědem? Je tady cesta, pravo. Jo?
A ta vede kam? Jo, nevím. Počkej! Moc táháš. Ty se nekámeš táhnout a nezatáčíš. Hele, prosím tě. To není o tom, že nezatáčím, to je o tom, že tadyhle jsou klády jako kráva. Tak, on. No, pane, to jsme si pomohli, Lukáši. Ale jdu po cestě. Ale k čemu nám to jedy, tam nechcem jet. Tak já potřebuji, jo, tak úplně nalevo. K tomu watchpointu. To je až tak moc nalevo. No, tak... A tady je hrozný les, kámo, to nedá. Nevíš, co měl na tu mapu. A dobře, no. To je úskalý, když Luku jede první. Je malý les. Jo, samozřejmě, všechny lesy jsou malý, dokud nejsou velký, že jo. Pro Luka je všechno malý, pro Marti už ne. Ale vidím vláčku. Hm? Jej. Bezvadňáda, Lukáši. Je krása. Už mám červený palivo, ale nevadí. Tak jo. Už nám tady palivo někdy úplně? No jasně. Jakože kaputo, no. Jakože konec, no. Chlí to. A jakože jsme měli takový vyhrocený situace, že nám třeba... Že jsme jeli pro palivo a dojeli jsme tam třeba s litrem, jako, nebo něco takového, jakože úplně... Je tam. S minimem, super, tak teďko jedeme asi k té, ne, k té benzince. Benzinka. Benzinečka. Benzinečka moja. Moja vleč, ježišmarja. Moja vlečka. Tady jdu, jo, dobře. Dal jsi tam aspoň pointík? Dal jsem si pointík, takže... Jo, ne, tady vidět. Bezvadný. Oh, brzdí, bezvadný. Jej, brzdí strom. Ow. Okej, já než otočím ty kola. Tak. Se nám válí lano, Lukáši, to bude hrozně špinavý. Au, se tam rozhodnu nádrže. Bum. A ty do mě, to je super. A tak ty tam máš vzadu gumy, tak to je to jedno. Tam je strom, jo, nějaký. Tak. Oh! Fuel. Natankovat. Natankováno. Natankuj si ty tvoje zásoby. A tím potom můžeš napájet, když tak. Fill up. A ještě utility trailer. Fill up. A hra. Parádička. Parádička. No, a já si teď jako tak říkám, že my bychom potřebovali otevřít taky garáž, ale nemáme garážový body. Garážový body pravděpodobně budou tam hnedka na začátku v té naší garáži. To je taková ten velký karavan, asi budou ty garážový body. Mm. Tak zajedem k tomu watchpointu tadyhle, který je poslední, který nám zbývá. A... A pak si, když tak vezmeme něco s těma garážovýma bodama a zajedem odemknout tu garáž. Odemknem káry. Tak jo, tak co, my se musíme teď otočit. Protože... Poňta si dám. Jsme v obráceně. A máme natankováno, takže pohoda. Já tě takhle v obědu, jo, ladně. V obědně jak chceš, já se mezi ním otočím, takže... Obo. Dobrý. Co to je, to je pláž nebo co? To je písek asi, že jo? Pana šípně jsou nádrží vepředu. Jak závaží. Nemají závaží. Oh. Co to je? Zajímavé. Co ono? Hustiárna. Ale podle mě to... Jo, ale podle mě jsme to fakt... Nevím. Hráli jsme to nebo nehráli? Já nevím ani. Nic mi to neříká. Jestli to nebyl díl Lukovi zvlhla guma, tak ale nevím, no. To určitě ne. I takový to díl byl. Ne, guma nebyl, ne. Ale jestli jsme jako po kraji, nebo to zítejte u cestu nahoru. Nebo cestou, no. Čekaj, já jsem trochu na lopici. Okay. No, jako je to spíš jako napravo trošku. Ne, jsem to po kraji. Jsem něco udělal asi s kamerou? Nebo nevím. Hele. Co pak je? Nic. Dobrý.
ale jsem trochu takový nakloněný. Tohle je krásná momentka, to já to všechno, vlaječka. Já to všechno fotím, to je tak hezký. Máš jí, jo? Já vidím jí, tak jsem tady kousek. Aha, já jsem myslel, že jí máš už. Kaš, to tam, jo, tak ty drandíš, ty, to je úplně jiný level než já. No, tak. To asi tady počkám. A než bych tam dojel. Je tam. Je tam, máme jí. Ostrůveček. To jo, no, další, ty jo, super. Mm. Tak jo, ale tak na ten ostrov bychom se mohli na závěr tohohle dílu vydat. Musíme se vrátit zpátky. Já se přetransformuju, no ono stačí kliknout. Tam si můžeš, tam, tak si tam můžeš dát třeba toho Chevroleta, já pojedu s velkým tentokrát a ty budeš mít Chevroleta. Pravda, přemýšlím, já jsem toho Blazera, že vyzkouším. OK. Tak, mám garage trailer, já doufám, že budu mít dostatek bodů na to, abych odemknul tu garáž. Potřebujeme 4, tak já věřím tomu, že jo. Tak, můžu ještě něco si dát? Už ne, náhradní kola mám. OK, a mám tuhle stup, tohle démona silnic, tyjo. Víš, to je? Lightbar, bumper. Bumper je tohle, jasně. Tak jo, tak já si Lightbar, tady... jasně. Repar se, please. Repar. Repare. Repara. To tam, roof trunk, jasně. Scout trailer. To víš, že jo. Dáváš si všechno, jo? Víš to. Ten, ono mi tady začal jít báno. A ještě gumu náhradní. Tak jo. OK, hele, čeká nás přibližně... Mám všechno. Čeká nás přibližně 1300 metrů. Tak jde na to. Han. Ty vole, to jede. Ale teda jako nemám moc paliva. Máš dobrý monstrum, ještě vyhodíš ten barák. Ty kráso. Nemáš to náhodou palivo navíc? Asi nemáš to. Hele, mám... Dobrý, v pohodě. Mám. Tak my pojedeme kolem té benzínky, tak já předpokládám, že k benzínce dojedu a pak už to bude růžový, veselý a šťastný. Přesně jak jsi říkal, jo, přesně jak jsi říkal s těma gumama a s tím nalepeným bahnem. No. To tady ho psá. Stalo se ti to, jo? Já jsem se tady dostal za ten obrubníček napravo, co vede podle té silnice. Má jakoby jednou stranou, no. Na za silnici, jak mě zatáhlo ve stopě, to fičí jak hovado. Ty vogo, uuuu. Dobrý driťák. Hele, kdybys potřeboval, jo, tak řekni se, za co zaháknu za mě, jo, ale já tady jako jeden víceméně po silnici, takže to bude v pohodě, podle mě. A na závěr to, zajedem tam k tomu, nebo na ten ostrůvek, ne? Můžem to zkusit. To moje auto jen tak mimochodem žere 12 litrů za minutu. Moje teďka žere 2 litry jenom. Hele, ale já jsem mu vypnul náhon na všechny 4 kola a kleslo to na 4 litry. Mhm, já jsem byl taky pak bez toho. Tak to je... Ale ty silnice to jde i rychlejš. To? Super. To jelo i s tím trakem teda samozřejmě, teď to taky nemám zapnutý. Je paráda. Teď to bude nežere nic. Nula, jo? Jedu na vzduch. Jedeš na vzduch. Protože americké auta určitě jezdí na vzduch, jo? Jo. Jestli nějaký auta na světě, tak americký. Ty moc nežerou. Tak. Ano, uhni. Pozor. Jej. Hej, ty vogo. Co to tady jeláš? Ty vole, jsem to trošku poškodil. Ale vadí, já mám určitě opravárenský, ty. Vokolik ses poškodil? Nakolik ses poškodil, nebo jak moc ses poškodil? No, 238 z 300. Ty krávo, tím jak jsi nejel na ty svodidla? Dobrý, já se opravím, pohodě. Tím, jak jsi najel na ty svodidla? No, trošku. Jsi trouba, ty vole. Ale teď mi to žere litr, to je vtipný. Jo, ale já jsem jel asi na skopce, tak to jo. Pohodě, nula poškození. A jedeš zase, jo. Ale přišel, ale nemám kolo. Jakože to náhradní, myslím. Jo, takhle. Tyká se to klouže. Co to je? To jede. Jedeš?
Jo, jedu. Já že jsem se zatím nestopnul, víš, tak jako... Pohodě, pohodě, jedu. A... Já jsem musel zastavit, že jo... Jo, počkej, my najedeme přes tu, přes tu fuel station, ale to je v pohodě, jo, já. Ono to teďko moc nežere. Už jsem tady. Mhm. Je to hezký, tadyhle se teče nějaký ten... To je test, to je tak... Pěkná hra tohle z toho. Jo, prudkej obradovů. Jo, tak teďko asi to už bude chtít zapnout, ty všechny čtyři. Čtyři. Aha. To i u mě. U mě už jenom ten věc byl dost náročný docela. Bez toho. Já jsem chtěl, že jedu bez toho. Bez uzávěrky, dvoukolka. Mhm. A nic, hra, už se hrabu, tak jedu. Napínáme. Ty kráso. To byl dobrý bahňák. Dobrá špína. Ono je to auto jako, to je pomalý, ale prostě ještě, ještě, jo, teď jsem to zakřiknul, že ještě jako se nestalo, že by se zastavilo nějak, ale teďko se zastavilo. Chci jí vytáhnout? No určitě, ty bys mě vytáhl. Tak, hele, tadyhle jsou nějaký ty autáky. Tadyhle máš ty. Pěkný, pěkný. Oh. Hele, jo, tady je tvůj, tady je traktor pro tebe. Jak jsi ho neměl odemčený, tak možná teďka už budeš mít. Super. Dokonce s tím. S něčím. Tamhle pěstuju dýně. Tak, fajn. Kde vidíš traktor? Tak možná, že jsem tam měl jenom já traktor, možná, že ty ne. Já tady vidím jaká ten žlutej pod pachtou. Aha. Tak tvůj. Já tam mám traktor, no. Já tady nic nemám. Tak. O! Teda, ten strom se dost vohnul, když jsem do něj narazil. Ale mě to neubralo i... Ojej, jediný poškození mi to nedalo. No. Zajím. No, tady se mám, takže fajn. Aha, tak tohle to bude možná malinký průseríček. Ale dobrý, dobrý. Aha. Kdybych musel píchl, tak řeknu. Jo, jo, určitě. Tady valíš s domkem lese. A ty jedeš? Stojím za tebou. Kdyby jsi fakt potřeba pomoct. Já věřím, že by to trošku pomohlo třeba. Už jsem to zvládl. A spíš, že se zašprajcnul, víš co, ten přívěs. Tak má to taky dílka, veď. To ono, taky barák, ty vogo. Ale už se blížíme. Takže si karavan nejedu na dovolenou. Garáž. Takže super. Jedu. Nic mě nezastaví, žádný blbý stromky. To bylo nějaký větší strom, nevadí. Zmáknem. A rum dum dum. Rozbalím si svůj dům. Rozbalím svůj dům. Doufám, že to funguje. Tak, unload. Oh yeah. Co? A domek ti zmizel? To jo, ale ještě jeden je potřeba na to. Odemčení té garáže. Unload. A to. Dobrý, ještě jeden je potřeba, ten bodík. Je. To byly dva body v tom velkým. No v mém taky, asi. A v tvém byl jeden, jsou potřeba jeden čtyři. Jeden malý bodíček. Sakra. Kurja. Tak co? No dobře no, tak jsme garáž nedemkli. Nebo... A dojeli jsme k ní, to je základ. Dojeli jsme k ní, anebo... Co? Ne, asi už jedem. Ještě než se dostaneme na ten ostrůvek, že jo. Když zvládneme rychle ostrůvek, tak bychom zkusili ještě garáž, ale už teďko to má skoro 50 minut, takže než bychom zase sem s něčím přijeli. Jedeš? Jedu, já jsem se tam dělal pointíky. Ty se zasnil, že jo, ono, teď je to hnedka tady, Lukáš, teď ten ostrov je vidět. Ale tak kdyby náhodou, znáš to. Lukáš se ztratí, když je vidět. Lukáš se ztratí. Vlastně dobře matlám tady. I když je vidět. Hele, tak to je... To bude nic, tohle.
Prostě to tam zajedu a jedu. Ty jste vylítá ten bordel. Aspoň se umeju konečně. Já se trochu zahrabávám tady. Potřebuješ pomoc? Ne, dobrý. Ty krás. Ty vole, jsem... Jej. Tak já jsem slušně zasliněný. Jsem tady odsákal všechno bahno, který tady bylo. Dobrý, jo, říkáš. Výborný, ale určitě to projedeš bez menších obtíží. Bez problémů, jo. Hele, je dobrý, že jsou tady ty ostrůvky. Jo, části. Jo. A mezi... No, jako jo. Aspoň něčeho se chytí vždycky. A tě jdeš tak to, přijedu vysvobodit, jo? Dangerous, dangerous, dobrý. Tak na ten ostrůvek se asi ani nevyhrabu. Chceš pomoct? Jako jedu zatím. Jedeš, jo? I když jako... to teda takhle z dálky nevypadá. Z dálky 25 metrů to teda vypadá, že spíš stojíš, Lukáši. Jako pomalý, já potřebuji, aby se mi chytli zadní kolo. Ten... Už to bude dobrý. A já tě vezmu, ne? Minimálně jedu rychleji, než jsem jel. Dobrý, jsem nahoře. A tady je docela děura velká, Lukáši. Jo, děura? Hm? Počkej, než tam zajedeš, nechceš, chytnem se jenom navijákem, jo? Kdyby náhodou jenom. Okej. Tenhle? Je to ten vepředu? No, snad jo. Ale. Tak v podě, já tě nebudu tahat nic, prostě jenom si jeď sám, ale kdybych náhodou si potřeboval... Neboj! Je. Dangerous. Auto mi pomohlo mizí. Jej, damáš. Jej, damáš. Jo, tak počkej. Hledy. Asi mi trochu pomož. Krása. Dobrá hlubka. Nebyly v okna. Hele, zvládli jsme to docela rychle dostat se sem. Dáme si oba ty Chevrolety a zkusí jedet ještě k té garáži. Můžeme. Jo, tak jo, tak hele, přepnout se na Chevrolet. To byl, to, co byl? Jsem se umyl, jsem asi jak prase. Jo, tak tohle já si tam dám. Dám si bumper, jasně. Garage parts, to určitě chcem. Tak, light bar. Takže, repair. Napko. Napkin. Co to je? Všechno chcem. Scout všechno trailer. Jasně. Bumper, já víš, že jo. Install. Spare wheel, jo, ale nebudu nic stáhnout za sebou teda. Light bar. Já jsem si dal všechno kromě Scout Trailer, protože to nechci táhnout teďka. Spare wheel. A jedem. To je taky bez toho. Tohle to jsou tak hezký auta teda jako. Ani víš co, ani, víš co nevím, vůbec nechápu, proč jsme se je minule jako nevyladili takhle. Proč jsme vlastně jako vyjeli s těma úplně základníma. Podle mě jsme byli hloupí. Pěkně to hopsa. To jo no. Tak, asi vypnu všechny čtyři, to nepotřebuju. Vypni, ono to jede tak či tak. Jo jo, a diferenciál taky asi vypnu. Asi taky nepotřebuju na silnici. Jak to s tím pěkně houpe. Tu krásu a dobrá kouzačka, jak jsem ještě zabahněný druh. To jo no. Always. Slow. Nic, ale diferenciál je lepší zapnout, Lukáši. Ono to tolik nesmykuje potom, jak se ti to... Jedeš? Já jsem myslel, že jsi za mnou a ono nejseš. Já jsem tam narazil do lampy. Aha. Tak já tady na tebe čekám. Dobrý, jeď. Jo, dobrý. Tadle má aspoň pořádný zvuk, ten Chevrolet, co jsem měl. Tadle je fakt jako... Tohle je to fakt krásný aukíčko teda. Obyč. Tohle má pěkný americký zvuk, silný. Amerika, ano. Já to miluju ty Ameriky. Jo, jo. Je to hezký. A dokonce odemkneme tu garáž, Lukáši. Jestli tam dojedem teda samozřejmě, ale jako... Teď se kde převrátíme. No jako... Co si budem, že to auto má k tomu tendenci se trochu převracet. Teď jsme trošku vyšší ještě. Já jdu schánit s vypnutým vším, ale ty pěkně klouže. No jako s vypnutým vším nic moc, no. Hele, zapneš si diferenciálek a to je prostě pohodička, ne, to je krása. Já to vždycky vyberu, smyká. Hej, ses minule to trošku odřel, že jo, na těch svodidlech, vzpomínáš? Tady, dávej pozor.
krása, dobrý driftťák. Tak a tady zaježdíme sem, tak já si okamžitě zapnu. Wow. Já jsem v pohodě. Jo? Tak dobře, tak já tady kolem tebe jenom nápadně projedu. Já tebe drcu nechce, co ty na to? Počkej, já se za nic nemůžu chytit. Tak jestli bys do mě drcnul. Děkuju. Já se tam vzal docela v rychlosti. Jak jsem to tam šmiknul, tyjo, ale jako i tady to jede dobře, tyjo, to auto je tak mimochodem. Mm. Já mám teda celý zabahněný, jo, protože jsem ho vykoupal úplně ve všem, ale teda to je super. Ale fičí to. Jo, jede to fakt dobře, tyjo, prostě to bych ani, já jsem ani nečekal, jako že tadyhle to takhle hladně projedem. Jako jede to líp jak ten Chevrolet předtím, to ti musím říct. No jede to líp jak všechno, podle mě, předtím. Padla ti plachta. No, ale jako, jak lidi říkali, ty závody s těma dle autama, tak to by fakt jako šlo, protože oni jsou, a třeba i na ty, třeba i na téhle mapě, protože oni jsou fakt jako rychlí, tyjo, a docela si to dávají, že jo, to bychom mohli zkusit, ne, někde nějaký závodeček. No, dobře proskákal. Jo. Pojď garáž, pojď k nám. Vezeme ti bodíky, abys mohla napapat. Nacucáme garáž bodama. Ano! Jej! Přátelé a kamarádi, tohle byl čtvrtý speciál z Mud Runnerů. My se hrozně těšíme na SnowRunnery, ale v téhle hře určitě budeme ještě do té doby, než vyjdou, pokračovat. Je tomu tak? Je tomu tak. Je tomu přesně a takhle tak. Se na to těšíme. Doufáme, že vám dnešní napínavé a srandovní snad video líbilo. Děkujeme za čas, který jste mu věnovali, což byla skoro celá hodinka, a koukněte se na nějaký další videa, který mám nebo máme společný, a budeme se těšit příště. Čaues! Přesně jak říkáš, ahoj!